Ahoj, ahoj, dámy a pánové, moje jméno je Straty a vítám vás u dalšího videa, kde se podíváme na Call of Duty na Havenu. Děkuju moc za zpětnou vazbu a za ty ohlasy, které jste mi dali, když jsem ukazoval nějaký ty Call of Duty na bindu. Nicméně, musíme se posunout dál v dnešním videu, to bude teda Haven. Začínáme za atak, rovnou tady na té spawnu, tohle to celý je klasicky té spawn. Tady tomuhle tomu celému, tady od těchto dveří, prostě posem. Taková trošičku neurčitá oblast kolem zahrada, nebo garden, podle tady těchto těch kytek. O, kytek, spíš podle trávy, ok, jsou tady nějaký záhonky, těžko říct, co přesně to je. Tady tahle ta místnost, tak je celá A lobby, nebo A main, jakkoliv chcete. Tady tohleto je beton, nebo cement. Tadyhle, u vozíčku, ok, tady napravo. Druhou kapsu jsme nekolovali, v životě se nám nestalo, že by tady jakoby někdo byl, teda, ale všechny takovéhle ty věci, tak se dají kolovat jako kapsa, protože je to hodně situační, když budete kolovat kapsa napravo, tak všichni budou vědět. Tomu celému většina hráčů říká A-long. My tomu říkáme teda taky A-long, ale snažíme se tomu co nejvíc říkat banán, protože je to kulatý jak banán, třeba na Infernu a v Counter-Strike, takže proto tomu kolujeme banán, aby jsme to zároveň odlišili od longu, který je tady na C-čku. Tady tohle to je normálně u orbu, takže i když seš tady, tak jsem vlastně u orbu. Tohle to je pořád ještě celý ten long, tady pušou do siteu. Tady napravo na close. Pod palácem je dark. Nebo prostě pod hevnem. Ne pod palácem, ale pod hevnem. Pod oknem. A tohle to je default, takže tady za defaultem, před defaultem nikdo nesmí stát nebo nebudu hrát. Tahle ta ulička je žlutá, nebo yellow, podle tady těch žlutých stěn, které tu jsou. Dál jinak, ale když to budete bránit ten site, takhle jakoby afterplant, tak se normálně kouluje, že borec běží z CT, jo. I tady tohle to je, že prostě vyšel CT už. Tady tahle ta veliká část siteu, celá tady tahle ta. Tak, jsme přemýšleli, jak se to může kolovat a kolujem to graffiti, ale každý to koluje jinak. Když budete kolovat graffiti, tak tomu asi nikdo nebude rozumět, což znamená, že si musíte nejdřív dohodnout s teammatem, že to budete kolovat graffiti, jo. Podle tohohle toho. Tady je to short. Short je to tady od tehleté, kde už je to vodorovný. Ta podlaha, tak tady je to celý short, až k těm krabicím. Tady tohle to koluje mazy jako, nevím, květák nebo zelí, myslím. Já jsem teda chtěl prosadit, aby to byl vegan, ale asi to úplně neprošlo. Takže tady to celý kolujem prostě jakože na shortu, na shortu vpravo, kde tady tohle, tyhle ty dva boxy, když budu stát tady, ať už já nevím, Omen, Sage, Jet, tak kolem, že je na jedničce, když bude tady na tomhle, tak je na dvojce, a když bráníme ten side a někdo zaleze tady doprava, nebo doleva, sorry, nebo strany, tak tady je za dvojkou, že jo, z našeho pohledu je za dvojkou, na jedničce, na dvojce, za dvojkou. Jakmile jdu tady dolů, tak tohleto už je underpass, nebo podchod, průles, podles, úplně whatever. Tady se píkuje samozřejmě na B-side, tohleto celý je okno prostě. Tady tohleto je pod oknem. Tady tahle ta kapsa, tady není pod oknem, tady je před oknem. Tady je vedle okna, ok? Pod oknem je prostě jenom tady tohleto. S tím, že pod oknem se často hraje afterplant, abyste je mohli koukat do siteu. Potom toto celý je mid. Tady prostě, až ke dveřím je to mid. Tím, že tahle ta kapsa kolem jakože je v růžku. Jo, jsou to takový dost stupidní callouty, ale tady kolem, že je v růžku. Můžete to třeba kolovat podle tady tohodle. Zase je to prostě na domluvě, nebo to můžete kolovat, tyjo. Králík? Tady už jste na B-sajtu. Vpravo je kostka. Tohle to je, že u kostky, na kostce. Tady tomuhle tomu kolujem, že je u korony, nebo že je na koroně, tady tohleto celý, korona.
Neptejte se prosím vás, proč, prostě je to korona. Vzadu za sajtem je samozřejmě gong. Podle gongu, který nedělá zvuky. To je škoda taky. A když to bude chtít někdo píkovat tady, tak prostě píkuje nahoře Bčko. Píkuje ze zhora, píkuje ze zhora. Příchody na Bčko. Tyhle ty dveře z pohledu attackerů levý dveře. Tak tady tohleto je celý C-link. Link nebo C-link. Dveře z pohledu attackerů vpravo. Tak. Jsou zatáčka. My to kolujeme jako zatáčka, protože je tady zatáčka. Logický celkem. Tohleto je kino, aby jsme to nějak odlišili. Tak okno na midu je prostě okno. Tady, a tady tohleto, kde jsem já teďka, tak je kino. S tím, že to na Ačku je heaven, jak bych jsem říkal. Tohleto je garáž, to je zažitý, to vám všichni budou kolovat stejně. Tohle je prostě garáž. Garáž je za krabicí. Celé logicky. A tohleto jsou double doory, když je někdo tady v tomhletom prostoru, tak je v double doorech prostě. Nebo je tady, když to hraje na close. Prostě u dveří, tak jsou to vždycky dveře. Tahle ta oblast, celá, i tady, vlastně i tady, když bude borec, tak je to seno, podle sena, a prostě všude. Drží seno, pushujou seno, jsou tady dva seno, prostě, jeden kouká seno. Všichni by měli vědět, co to je. A nebo pak můžete kolovat tady, že je u žebříku. I tady za tohletou krabicí, taky u žebříku. Když budete mimochodem házet něco, tak bacha na tuhletu krabici, ona je celkem zrádná. Když se vám to nepodaří hodit, tak to dopadne takhle. Třeba moje slow orby, který já hážu. Jo. Musíte mířit někam sem, aby se to odráželo od toho, protože jestli to hodíte sem, tak... Rip. Tady tohleto už kolujem, že je u té spawnu prostě, protože tady, když budou vás jenom jako nějakým způsobem holdit, tak to už v podstatě drží z té spawnu. A tady je to, že je kolem, že je u květináčů prostě. Ale tady už je to celý té spawn, jenom garden kolem. Tady tohle je u draka, tady. Jinak tady je to prostě, že jsou u orbu, ale pokud bude borec tady, třeba s VIPem, čekat, tak to znamená, že je u draka. Tohle to je normálně kapsa, tomu se koluje defaultně jako kapsa na longu a klasicky C-long. C-long. Vlevo na close, potom je na lampě hráč, potom je za lampou. Zase jsou to svítící krabice, tak glowstone v Minecraftu, takže je to prostě lampa. Tohle to je celý default, nikdy jsem slyšel, že to kolovali jako Tetris, podle toho, že to jsou prostě krabice takhle poskládaný, ale my to kolujeme jako default, na defaultu, za defaultem teda u lampy, tady plantuješ bombu, tady je dřevo, a příchod z garáže, spojka mezi garáží a C-sitem, tak je konektor. Správně jsem tomu řekl spojka v češtině, v angličtině konektor. Tady tohle to je jenom tenhle krátký úsek. Nejkratší konektor na celý mapě. Potom tady tohle to je platforma. Když to retakujeme, tak tohle to je, že je u platformy. Nebo plat. Tady tohle to je na platformě. Za platformou. A tady, když budu vzadu kempit, tak jsem v dárku. Jinak tomuhle tomu můžete kolovat Omen Box. Moc často sem lidi nechodí, protože tady není jakoby zase taky jednoduchý tradovat teamplay. Zda, že by někdo stál takhle, ale je to jakoby to hazard to vypušovat až sem. A někdy by někdo kempil tady u těch, na tomhletom boxu, tak je to, že na Omen boxu, že se tam portuje, nevím. A když budete hrát Afterplant, tak tady chodí hráči z CT, nebo z C-linku, že jo. CT base, nebo Defenders. Defender spawn, nevím, prostě tady jsou defendři, takže to defender spawn třeba. Tohle to jsou schody do heavenu. A tady, tohle to už je celý heaven, tady se akorát píkuje heaven. Heaven napravo, že jo, z tohleto pohledu attackerů, tak heaven napravo. Pak tady už je celý heaven. A schody do heavenu. A tady jste u CT spawnu zase, tady jste u žluté. A tady jste zase zpátky u zatáčky. Okej. Okay.
mělo by to být, doufejme, snad všechno. Doufám, že se vám tohoto video líbilo, nebo že jste se zase něco naučili, samozřejmě ne. Všechny ty koly jsou univerzální, ne vždycky všichni tomuhle budou rozumět, ale myslím si, že třeba pro týmový hraní jsou dost potřebný, jenom se ujistěte, že prostě se spoluhráčema si to domluvíte a všichni tomu budou rozumět. Jinak jsem se snažil pokrýt i koly, který z těch čím třeba na Gedru, nějaké vyšší úrovni československého hraní. Takže jsem to snad tak nějak pokryl, ale v angličtině teda nevím, jak to budete kolovat, tam se většinou koluje prostě podle toho, co tady ukazuje se na tom radaru. Nicméně děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, můžete dát like a uvidíme se zase někdy příště, takže ahoj.